20. kolem pokračoval o víkendu fotbalový krajský Přebor, jenž přivedl do Želatovic třetí celek soutěže Medlov. Želatovice, které se pohybují v půlce tabulky, chtěly navázat na vítězství Strávníku poslední Litovle, což se jim zpočátku dařilo. Už v 5. minutě se totiž dostali do vedení díky Matušíkovi a celý první poločas byli lepším týmem. Od změny stran jakoby však na Trávník nastoupily úplně jiné celky. Tempo hry udával Medlov, který si v prvních 10 minutách vytvořil hned 3 gólovky. Ani to ale na probuzení domácích nestačilo a tak se v 55. minutě už skóre měnilo po vyrovnávací brance Klabačky. O zhruba 10 minut později potom dokonal obrat po hrubce domácí obrany Kasal. Jakékoliv naděje na bodový zisk domácím utnula poslední desetiminutovka, kdy se hosté dokázali prosadit ještě dvakrát. V 81. minutě Slavíček, o 3 minuty později, potom svou druhou trefu v zápase stanovil na konečných 1-4 Klabačka. Není divu, že trenér Želatovic Pavel Hošek měl ke spokojenosti daleko. Medlov v prvním poločase určitě nebyl lepším mančaftem, jsme byli my, škoda, jsme místo tyčky nedali branku, možná kdyby jsme měli zdravou brankový vedení, možná by to bylo jednodušší, ale já si myslím, že přišlo zbytečné nějaké uspokojení. Druhý poločas prostě to byla prostě od nás odevzdané utkání, zbytečné chyby, samozřejmě už se tam se projevilo to, že jeden spole na druhého, druhý na třetího, prostě nebylo to tak prostě podle mého gusta. Řekneme si jasně, že prostě musíme odmakat 90 minut, vedeme 1-0 a takhle ztratíme hloupě utkání, to je prostě katastrofa. Želatovice tak nyní stojí na 10. příčce. V příštím kole přivítají v neděli od 4 odpoledne znovu doma Bčko Mohelnice, které je se stejným počtem bodů 9.